vás Bože, nevítejte vy, kteří jste tady doma, vítejte vy, kteří jste s náma, při svých obrazovkách, ať už jste kdokoliv doma, při internetu, ať jste sami, ať je vás víc, nebo my jí zdravím svoji manželku, miláčku, milujte. Ona je doma, dívá se na mě. Sláva Bohu. Takže pokračujeme. Minule jsme mluvili o šokujících prohlášeních Ježíše. Dnes budeme pokračovat v tomhle tématu, a protože některá prohlášení Ježíše jsou skutečně šokující, ale spousta těch prohlášeních jsou skvělý. Když se nad tím zamyslíme, co Ježíš všechno řekl v evangeliích, tak můžeme říct, to beru. Ježíš mluvil o lásce, mluvil o tom, že se máme starat o děti, že máme milovat, mluvil o věrnosti, že se máme starat o chudé lidi, mluvil o dobrotě, dobrotivosti, o všech těch věcech, o naději. A když chceme tyhle věci, my s tím rozumíme a říkáme, jo, skvělý, tohle beru. Ale pak Ježíš mluvil o jiných věcech a to už nám zní tak zajímavě, tak jinak. A Ježíš například říká, když jenom chtivě muž pomyslí na ženu, tak už s ní ve svém srdci cizoložnil a je cizoložník. Nebo když se hněváš na svého bratra, tak už si v božích očích vrahem. A další taková prohlášení, Ježíš, všichni ho chtěli následovat, protože on je krmil a tak dále, o tom jsme mluvili minule. A Ježíš říká, jo, dobře, jestli nechceš následovat, zapři sám sebe, ale nejenom to, musíš nenávidět svoje rodiče a tak dále, potom běž a následuj mě. My si říkáme, jak to ten Ježíš myslel, myslel to vážně, byl to nějaký obraz, nebo prostě nás se tady jenom šokovat. A říkáme si, to je opravdu šokující, to je těžký pro nás, jak se k tomuhle máme postavit. A dnes bych chtěl mluvit o jednom dalším takovém šokujícím prohlášení, které Ježíš učinil. A dvakrát ho vidíme, slyšíme v Novém zákoně a vidíme, jak říká tuhle věc, je to v Lukáši a v Matouši. Ježíš řekl, miluj své nepřátele. A to je celkem šokující věc. Samozřejmě my milujeme lidi kolem sebe, že jo? To je známé prohlášení, ale často je ignorované. A někdy se nám tohle zdá, když nad tím přemýšlíme do důsledku, tak se nám to zdá až stupidní. Jako, jo? Říkáme si, proč bych měl milovat ty, co mi ublížili? Proč bych měl milovat pro všechno na světě někoho, kdo mě zranil? Vždyť pokud tohle budu dělat, tak tím otevřu jenom dveře pro to, aby mi dál zraňoval. Aby mi dál ubližoval tenhle člověk. Já se přece potřebuju bránit. Nepotřebuju ho pro všechno na světě ještě milovat. Co tím Ježíš myslel? Myslel to vážně? Myslel to, není to jenom nějaký obraz? Není to jenom nějaká touha, aby jsme žili nějaký ideální život? Máme vůbec na tohle to? Co když přijde do mého domu vrah? Nebo prostě lupič se neříká, jak se to říká? Zloděj, lupič. To mám z těch pohádek. Sedívám s dětma na pohádky. Takže zloděj, nebo nějaký terorista. Co to znamená? Mám ho obejmout, přivítat a říct, tady je trezor, otevřít. Berte, prohodloráči, víc už nemám, omlouvám se. Bo jak to Ježíš myslel? Když se podíváme na ten kontext, v kterém Ježíš prohlásil tohle prohlášení, tak je to v tom vyučování k kázání nahoře, kdy Ježíš mluvil o spoustě různých věcí a v podstatě tam zjevoval nějaké pravdy. A to kázání nahoře Ježíš nám tam ukazuje a vysvětluje a vyučuje lidi, jak se mají chovat k sobě navzájem. A tohle je velice důležitá věc, protože kdybychom se uměli chovat k sobě navzájem, jako lidé, tak by nebyly války a bylo by spoustu lepších věcí na světě, než jsou. Ale Ježíš mluví o tom, jak má naše srdce reagovat na druhé lidi. A tohle je důležitá věc, že dneska budeme mluvit o tom, jak naše srdce by mělo reagovat na druhé lidi. A o tom Ježíš vyučuje. Jsou to proměňující pravdy, která Ježíš při tom kázání nahoře zmiňuje. Jsou to pravdy, které skutečně jsou zásadní, ale nejenom, že jsou zásadní. Nejsou to jenom prohlášení, které Ježíš udělal, aby nás šokoval, ale jsou to prohlášení pravdivá, kterým on chce proměnit naše srdce. Chce tím proměnit náš život. Takže Ježíš představuje totálně jiný životní styl. On představuje úplně jiný hodnotový systém, než v kterém jsme zvyklí žít. A proto on přišel, aby přinesl nějakou změnu na tuhle zemi.
Dovol tedy dneska Bohu, aby udělal tuhle změnu ve tvém srdci. Aby udělal něco nadpřirozeného ve tvém srdci dneska. Že to je, co Ježíš sleduje vždycky, když mluví, jak když prohlašuje, když vyučuje. On sleduje změnu v našem srdci. Pojďme se podívat na to prohlášení, které Ježíš udělal. Pojďme se podívat do Matouše, do 5. kapitoly, do 43. verše. Budeme číst celou tu pasáž postupně. A Ježíš tady říká, slyšeli jste, že bylo řečeno, budeš milovat svého bližního a nenávidět svého nepřítele. Tohle je zajímavá věc. Ježíš říká, slyšeli jste, že bylo řečeno. Ježíš tady vyučuje o Božím království a chce, aby jsme žili jinak, jak jsme řekli. Ale Ježíš říká, vy jste slýchali a říkali vám tohle. Miluj své přátele a nenávidí své nepřátele. A to bylo něco, co bylo tehdy vžité. Takhle oni žili, to byl prostě koncept, podle kterého žili v tehdejší době. Celý starý zákon. A tak žijeme vlastně i my a připadá nám to logické. Jestli nás někdo má rád, my ho budeme mít rádi. Jestli nás někdo nemá rád, možná se s ním budeme se snažit s ním nějakým způsobem vyjít, ale asi ho nebudeme mít rádi. Takže to je logické a přirozené. Rodina, přátelé, šéf, který nám přidal zrovna v práci, kamarádi, spolužáci, to jsou lidé, které přirozeně máme rádi. Ale pak je tady možná další skupina lidí, ti, kteří nás nemají rádi. A ty prostě taky nemusíme. Když oni nás nemají rádi, tak my taky ne. Tohle bylo běžné pochopení, jak máme žít. V celém starozákonním období tohle bylo běžný životní styl. Běžný hodnotový systém, který oni měli. Ale tohle není učení Bible. Lidé to tam přidali jako své učení, jako svoji tradici. Protože od počátku Bůh řekl na počátku, miluj svého bližního. Můžeme to říct společně? Miluj svého bližního. To je to, co Bůh řekl na začátku. Ale oni začali přemýšlet. Aha, dobře, kdo je teda můj bližní? A tyhle ty otázky měli neustále. Dokonce, když Ježíš přišel, vzpomínáte, že se ho ptali na to, Ježíši, kdo je teda ten můj bližní? Kdo je hoden té moje lásky? Koho mám milovat ještě? A neustále tohle to řešili. Tisíce let řešili, kdo je můj bližní. A logicky přišli na to, že řekli, dobře, tak máme tady nějaké skupiny lidí, lidi, kteří mě mají rádi, to jsou moji přátelé, ty budu milovat. Ale pak, když došli na skupinu lidí, které můžeme zaškatulkovat jako nepřátelé, tak logicky jim vyplynulo, tyhle milovat nemusím. Takže miluj své přátele a nenávidí své nepřátele. Tohle byl životní koncept, který oni si utvořili. Ale Bůh řekl jenom A, neřekl B. Bůh řekl, miluj svého bližního. Bůh neřekl, nenávidí své nepřátele. To bylo něco, co oni si tam přidali. Jako nějakou svoji tradici, jako vysvětlení toho, co tím Bůh vlastně myslel. Začali řadit lidi do různých kategorií. Kategorie mám rád, kategorie výjdu s tím, kategorie nemusím a kategorie nenávidím. Různé kategorie. A když si položíme ruku na srdce, všichni to děláme. Všichni máme nějakou kategorii lidí. A rozdělujeme je různě. Někdy my jako křesťané děláme duchovní kategorie lidí. No, říkáme, to jsou ti věřící, to jsou ti nevěřící. Jo? Což budí takový dojem, jakože lepší a horší. Možná máme sociální kategorie lidí. Možná máme další a další. Můžeme vymyslet spoustu různých kategorií, do kterých můžeme lidi dávat. A když oni přišli teda na tu kategorii nepřátelé, tak logicky z toho vyplynulo, tyhle nemusíme milovat. Tyhle můžeme dokonce nenávidět. A co bylo na tom ještě horší, tak bylo to, že oni si mysleli, že Bůh je v tom s nima. Že vlastně Bůh říká, miluj svého přítele, ale nenávidí svého nepřítele. A když tohle prohlášení, tenhle životní styl, tuhle hodnotu, kterou přijali za svou, tak ji přijali, protože si mysleli, že Bůh je v tom s nimi. A začali to prezentovat jako boží učení. A Ježíš přichází a napadá tohle učení a říká, slyšeli jste, možná staletí vás učili z generace na generaci.
Miluj své přátele a nenávidí svého nepřítele. To bylo něco, v čem oni žili a možná je to něco, v čem i my dnes žijeme. My dnes katolkujeme lidi, určitě to děláme. Rozdělujeme na ty, které máme rádi, které trpíme, které nemusíme a které možná nenávidíme. My si myslíme, že Bůh je v tom s náma dokonce. Myslíme si, že když nám někdo ublížil, takže máme právo mít k němu nějaký postoj. Vždycky máme lidi, přiznajme si to, vždycky máme lidi, které máme rádi více a které máme rádi méně. Tak dobře, přiznal jsem se jenom já. Ale pokud začneme lidi rozdělovat do kategorií, začneme mít problém. A někdy to nemusí být ani vědomě, někdy to může být podvědomě. Jakmile začneme lidi rozdělovat do kategorií, máme problém. Pojďme se podívat, co dál Ježíš řekl. 44. verš. Já vám však říkám, Ježíš říká, vidíte, oni vás učili tohle, ale já vám však říkám, milujte své nepřátele. Žehnejte těm, kdo vás proklínají, konejte dobro těm, kdo vás nenávidí a modlete se za ty, kdo vás pomlouvají a pronásledují. Ježíš říká úplně jasně, milujte své nepřátele. Žádné kategorie lidí. Miluj všechny. Miluj dokonce i nepřátele. A Ježíš to možná řekl takovým šokujícím způsobem, protože oni tohle to měli úplně vžité. Tohle byl jejich životní koncept, podle kterého žili. Budu milovat své přátele, nenávidět nepřátele. A proto Ježíš napadl tenhle životní koncept a říká, miluj své nepřátele. A tím říká, miluj úplně všechny. Žádné kategorie lidí. Miluj ty, co tě pozbuzují a miluj ty, co tě kritizují. Miluj ty, kteří ti pomáhají, miluj ty, kteří ti škodí. Miluj ty, kteří ti fandí, miluj ty, kteří ti nepřejí, nefandí. Miluj ty, kteří ti voní, miluj ty, kteří nevoní tolik. Miluj ty, kteří se ti líbí, miluj ty, kteří nejsou tak hezcí. Miluj ty, kteří mluví o tobě dobře. Miluj ty, kteří tě pomlouvají. Ježíš říká, miluj všechny lidi. Ježíš se postavil, a tohle to je skutečně, to je úžasná věc. Vem si, že celou historii oni žijou nějakým způsobem a Ježíš se postaví najednou a tímhle prohlášením změní celou historii. Chce změnit celý hodnotový systém. Lidi, nejenom těch, kteří tam byli přítomní, ale chce změnit i náš hodnotový systém. A řekl to úplně jasně. Zní to neuvěřitelně, zní to až nadpřirozeně. A napadá nás spoustu různých otázek. Je to vůbec možný? Dokázal bych tohle já zvládnout? Já když nad tím přemýšlím, tak říkám, ano, protože vím, že to říká Ježíš, můj pán, který mě miluje, který mě zachránil, ale říkám si, je to možný? Mně se vybavuje jeden příběh, a asi většina z vás ho znáte, ženy, která prošla těžkýma věcma, Korentin Boom se mne napsala o tom i knihu. A nacisti povraždili rodinu a ona, když se s něma potom setkává, Bůh jí dal nadpřirozenou sílu, aby jim odpustila. A dokonce ona svědčí o tom, že Bůh jí dal lásku k těm lidem. A to je něco, co nám hlava nebere, ale srdce říká, to je síla. A přesně tohle Ježíš chce přinést do našeho srdce a do našeho života. Ježíš dokonce říká, jak to máme dělat. Ježíš nemluví o nějakém postoji, jo, že máme cítit nějakou lásku nebo něco takového, ale on mluví o konkrétních věcech. On říká, žehnej těm lidem. Čin jim dobře. Modli se za ně. A to nemyslí jako, aby jsme dělali všechny ty věci, protože oni se teda změní. Ale Ježíš to říká pro nás, aby na prvním místě se změnilo naše srdce, tvoje a moje. Když se přidáš do toho modlitevního seznamu, toho šéfa, který ti vynadal, vyhodil tě z práce, já nevím, co ti udělal, jak ti ublížil, nebo kdokoliv to může být, tak když to přidáš do toho modlitevního seznamu, tak to není proto, aby se zmodlil, o Bože, změň toho parchanta.
Ale to je proto, že mu začneš žehnat, začneš mluvit o něm dobře, začneš se modlit za něj, začneš mu přát to, co Bůh mu přeje. A dokonce tady je napsáno, že máme činit dobře těm lidem. Musíš vymyslet něco, čím ho požehnáš. Možná v tvojí nejhorší sousedce se rozhodneš upéct buchtu a pozvat ji na kafe. Nepředstavitelná představa. On chce něco změnit v našem srdci. On chce, aby jsme toho člověka začali vidět božíma očima. Prosím tě, jestli jsi v manželství, já by si přišel domů z tohohle zhromáždění a řekl, miláčku, rozhoduj si, že tě budu milovat. Pokazíš úplně všechno. Tvoje manželka není tvůj nepřítel. Takže Bůh chce radikální změnu tvého a mého nitra. Pojďme si přečíst dál, co Ježíš říká, 45. verš. Proč to máme dělat? Abyste byli synové svého Otce, který je v nebesích. Vždyť on dává svému slunci vycházet na dobré lidi i na zlé a posílá déšť na spravedlivé i na nespravedlivé. Když jenom o tom přemýšlíš, když je v létě sluníčko a možná máš kategorii nějakého člověka, kterýho si zařadil jako svého nepřítele a myslíš si, že Bůh ti dovolil, aby ho nemiloval, představ si, že v létě ho potkáš na plovárně a všude svítí sluníčko, jenom tam je stín, kde on leží. To by bylo dobrý znamení toho, že Bůh ho nemiluje, že ho nenávidí. Ale Boží slovo říká, že ne. A pak začne pršet a prší na tebe a prší na něj. Teď je otázka, co bereš jako požehnání, jako prokletí, ale to je jedno. Že v určité chvíli je déšť požehnání a v určité chvíli je slunce požehnání. Potřebujeme obojí, že jo? Ale Boží slovo tady říká, že Bůh je spravedlivý ke všem. A že dává své slunce a svůj déšť na spravedlivého i na nespravedlivého. Co tím Bůh říká? Že miluje všechny lidi. Nejenom spravedlivé, ale i nespravedlivé. Bůh miluje všechny lidi. A to je něco nádherného. Takže a proč to máme dělat? Ježíš tady dává jasnou odpověď. Takhle jednají moje děti. Děti mého nebeského Otce. Jestli se považujeme za Boží děti, jestli se nazýváme křesťany, jestli jsme dětmi Božího království, potom Ježíš říká, že máme žít takhle. Že máme milovat všechny lidi, že nemáme dělat žádné kategorie. Kategorie lidí. Ve skutečnosti Bůh touží potom, aby my jsme byli jeho obrazem tady na zemi. Jestliže on miluje spravedlivé i nespravedlivé, očekává, že tak budeme žít i my. Bůh miluje všechny. To je to, co on chce na prvním místě, aby se lidé dozvěděli. Od tebe a ode mě. Od lidí, kteří známe Boha. Boží touha, ta největší touha na Božím srdci je, aby každý člověk na téhle zemi, aby poznal na prvním místě co? Boží lásku. A jak ji může poznat? Jedině skrze toho Krista, skrze Boha, který žije v tobě. Proto Bůh nás pozbuzuje, proto nás vede k tomu, aby jsme milovali všechny lidi, stejně jako on. Ve skutečnosti první bod evangelia, evangelium je dobrá zpráva pro každého. A kdo mu uvěří, bude zachráněný. Přijme věčný život. Přijme odpuštění. Všechno to požehnání a všechny ty výhody, které z toho plynou pro nás. A první bod toho evangelia je, Bůh tě miluje. To je ta první zpráva, kterou byste lidé měli dozvědět, když se potkají s tebou a se mnou. To je to, co by měli vnímat od tebe a ode mě. Bůh tě miluje. A proto my potřebujeme dát stranou všechny naše výmluvy, všechny naše ale. Musíme zničit všechny kategorie lidí, které máme, jestli jsme si nějaký udělali, ať to bylo vědomě nebo nevědomě. A musíme se rozhodnout, že budeme milovat všechny lidi. Že budeme milovat i naše nepřátele, pokud nějakou takovou kategorii máme. Není to snadné, ale musíme do toho jít. Jestli máme být božími dětmi a jestli máme dávat boží obraz na téhle zemi ostatním lidem. Víte co? Protože Ježíš dokázal svou lásku k tobě, kdy? V době, kdy jsi ho miloval, kdy jsi mu sliboval hory doly, že ho budeš následovat, že ho budeš poslouchat? Ne.
v době, když si ho neznal, možná si ho proklínal, možná se posmíval křesťanům jako já. V té době Ježíš prokázal svoji lásku k tobě. Představ si, že by tě zařadil do té kategorie nehodný člověk, můj nepřítel, protože to jsme byli ty a já. Boží slovo ve skutečnosti říká, že tvoje a moje hříchy ho ukřižovali na kříži. Ty a já jsme vrahové. A přestože jsme nepřátelé Boží, přestože jsme byli nepřátelé Boží, Bůh se rozhodl, že nás bude milovat. A ta jeho láska nás přitáhla k němu. Tohle bylo, proč já jsem byl zachráněný. Můj obraz o Bohu, když jsem začal hledat, když jsem viděl, že můj život je že prostě jiný, než jsem chtěl. Já jsem prohlašoval, já budu žít, prostě já chci žít naplno. A čím víc jsem žil naplno, tak jsem žil od 10 k 5. A najednou jsem viděl, že nemám kontrolu nad svým životem. Najednou jsem viděl, že je tolik věcí v mém životě, které přebyla kontrolu nad těma věcma. A v té době já jsem měl, můj obraz Boha byl. Já jsem připustil, že Bůh je. A začal jsem přemýšlet o věcech mezi nebem a zemí. Ale můj obraz Boha byl přesně tenhle, špatný. Myslel jsem, že Bůh miluje dobré lidi. Že je na ně hodný, že je má rád. Ale že trestá ty, kteří jsou, nejsou hodní, ti, kteří jsou špatní. A takhle nám to připadá spravedlivý. Když je někdo hodný, zaslouží si pochvalu. Když je někdo zlý, zaslouží si. A Boží spravedlnost je větší. On miluje všechny lidi. A potkal jsem, díky Bohu, že jsem potkal jednoho člověka, který znal Boha, který znal Boží lásku a řekl mi tu nejdůležitější zprávu, kterou mi mohl říct. Řekl mi ten první bod evangelia, dobré zprávy, která nás může zachránit. A to je to, že on mi řekl, Michale, ale Bůh takový není. Bůh je jenom láska. A on tě miluje. A já sám sebe jsem řadil do té kategorie těch horších. A to bylo něco, co mě úplně dostalo. To bylo něco, co otevřelo moje srdce. To bylo něco, co mě vytahovalo k Bohu. Já jsem tehdy ani nevěděl, jak se modlit, jenom jsem viděl něco v televizi, takže jsem se schoval pod peřinu, pokřižoval jsem se, že jsem myslel, že takhle jinak to nebude vyslyšený. A odevzdal jsem svůj život Bohu. Řekl jsem Ježíši, jestli ty mě miluješ, jestli Bože, ty jsi takový, já ti dávám svůj život. Veď můj život. To bylo něco, co zachránilo můj život. A věřím, že Boží láska bylo něco, co zachránilo tvůj život. Bůh sám je láska. A on chce, aby přesně tohle poznali i další lidé, s kterými se setkáme. A Ježíš pokračuje. 46. a 7. verš. Ježíš říká, když totiž milujete jenom ty, kdo milují vás, jakou máte odplatu? Nedělají tohle snad i celníci? Celníci to byli lidé právě, o které Ježíš věděl, že to je kategorie lidí, do které oni patřili, to byli ti nepřátelé. Celníci kradli, podváděli, to byli kolaboranti. A Ježíš říká, tohle dělají i oni. I ti zlí lidi, i ti nepřátelé, i ti lidi, které ty máš v kategorii nepřátelé, dokážou dělat tohle, že mají rádi ty, kteří mají rádi je. Žehnají těm, kteří žehnají jim. Žádný rozdíl. A když zdravíte jen své bratry, co mimořádného děláte? Nedělají to snad i celníci? Tohle dokáže každý muslim, tohle dokáže každý člověk na celém světě. Dokonce i vrahové, dokonce kohokoliv si tam dáš. Dealer drog. Oni se mají rádi mezi sebou. Oni se zdraví mezi sebou. A jestli my žijeme stejně, jestli my si vytvoříme kategorii oni venku a my vevnitř a budeme se milovat jenom navzájem, jaký je tady rozdíl? Ježíš říká vůbec žádný. A tím říká, jste úplně stejní, co se týká lásky. Co ty děláš jiného než ostatní lidi?
co se týká lásky. Co my děláme jiného než ostatní lidi? Jaký rozdíl přinášíme? Ty znáš Boha, ty znáš jeho moc, ty znáš jeho lásku. Výzva není milovat ty hodní lidi, ty co známe kolem nás. Ale výzva je milovat ty zlé lidi, ty špatné lidi. A když začneme takhle jednat, když se rozhodneme, že budeme milovat i ty, které zrovna nemusíme, bo jenom jsme si řekli, že budeme trpět, možná se začneš cítit divně. Možná, když se rozhodneš pro tohle, tak začneš si připadat jako blázen. Začneš si připadat jako šílenec. Možná si budeš připadat, že jsi jako jediný, který takhle jedná. Možná si budeš připadat jako opuštěný. Možná si budeš připadat jako, že jsi naivní. A možná lidé ti budou říkat, proč se takhle chováš, ty jsi naivní. Ale víte, co se stane? Jestli takhle začneš jednat, budeš Božím synem v té situaci. Staneš se Božím dítětem v té situaci. Začneš jednat stejně, jako by Ježíš jednal v té situaci. Začneš jednat s tím člověkem, jako by Ježíš jednal s ním. Takže já nás chci použít. Já nás chci pozbudit, omlouvám se. A vyzvat, aby jsme neminuli žádnou příležitost. Bůh nás chce použít. Já přemýšlím dopředu. Aby jsme neminuli žádnou příležitost milovat svého nepřítele. Není to úžasná představa? Vy tomu ještě nevěříte. Milovat toho člověka, ať je to kdokoliv, a ukázat mu Boží lásku. Dát mu najevo to, že Bůh ho miluje. Bůh nás tady poslal na prvním místě proto, aby jsme zjevovali jeho lásku druhým lidem. Bůh je nádherný. Pokaždé, když tohle uděláš, tak se stáváš Božím obrazem tady na zemi. A ukazuješ tomu člověku přesně to, co Bůh udělal pro tebe. Ty jsi přijal Boží lásku v době, kdy jsi byl Božím nepřítelem. A Bůh tě přesto miloval. A Bůh po nás žádá to stejný. Chce, aby jsme milovali ty, kteří jsou naši nepřátelé. Stejně jako Bůh miloval nás. Tohle je koncept, který Bůh pro nás připravil. Aby jsme milovali stejně jako On nás miloval. Ještě když jsme byli hříšníci. Ježíš to zakončuje a ve 48. verši říká. Buďte tedy dokonalí, jako je dokonalý váš Otec, který je v nebesích. To zní zajímavě. Buďte dokonalí. Otoč se ke svému sousedovi a řekni mu, Ježíš chce, abys byl dokonalý. Možná to bylo na další kázání, protože tohle je pro některé z vás ještě více šokující, než miluj svého nepřítele. A já jsem, musím vám prozradit něco. Poslouchejte pozorně. Já jsem to zkoumal, studoval jsem to ve všech různých slovnících, studoval jsem ten originální jazyk, abych zjistil, co to ve skutečnosti znamená, co tím Ježíš myslí. A víte, na co jsem přišel? Víte, co to znamená? Buď dokonalý. To, co Ježíš říká, to myslí. A ten kontext nebo ten smysl toho, jak to Ježíš myslí, je, aby jsme naplnili plnost toho potenciálu, který máme v sobě, ohledně lásky. A víš, jaký potenciál máš? Ty máš přesně ten potenciál, který má Bůh. Máš potenciál milovat stejně, jako Bůh miloval tebe. Tehdy, když jsi byl hříšník, On prokázal svou lásku k tobě. Stejný potenciál máme ty a já. Prokazovat lásku těm, kteří možná jsou našimi nepřáteli a Božími nepřáteli. Takže buď dokonalý. Dokonale zjevuj Boží lásku každému člověku. Kdybychom to měli rozepsat do více slov, tak to je, co Ježíš přesně myslel. Jestli Bůh nebude dělat v nějaké oblasti kompromisy, jakože nedělá v žádné, tak je to v téhle oblasti. Je to v oblasti lásky. On říká, já miluju každého člověka. Tečka. Žádný kompromis. A tohle očekává od tebe a tohle očekává ode mě.
Žádné kategorie lidí, žádné rozdělování na lepší, horší, nejlepší, nejhorší, žádné rozdělování na přátelé a nepřátelé. Miluj všechny, miluj i nepřátelé. A máš tu schopnost, protože Bůh říká, já jsem tě miloval tou láskou, já jsem ti ukázal ten příklad. Díky tomu, že já jsem tebe miloval, když jsi byl mým nepřítelem, ty můžeš milovat své nepřátele. Bůh do tebe a do mě vložil tu lásku. Římanům 5.5 říká, že Boží láska byla rozlita skrze Ducha Svatého do našich srdcí. Amen. Nechoď kolem a nemodli se, Bože, dej mi víc tvojí lásky. Ne, ty máš jeho lásku. Jestli chceš mít víc lásky, co musíš dělat? Musíš trénovat, musíš posilovat, musíš uplatňovat tu lásku, musíš začít žehnat, musíš začít činit dobře, musíš se začít modlit za jakýhokoliv člověka. A jestli tohle budeš dělat, tvoje láska poroste, tvoje srdce se bude měnit. Nedělej to proto, aby se změnili oni. To je problém mnoha manželství. Jeden chce, aby se změnil druhý. Až dojde do krize, než Bůh změní naše chápání a uvědomíme si, že proto nás nedal dohromady. Tvoje povolání není změnit svého partnera. To může udělat jenom Bůh. A čím usilovněji na tom budeš pracovat, já nevím, proč se půjdu navážím do toho manželství, do těch vztahů. I minule, všimáte si, jo? Ale čím usilovněji budeš na tom pracovat, tím zklamanější budeš. Hled si svýho. Ty máš milovat. Žehnat. Činit dobře. Modlit se. Modlíš se za svého partnera? Ano, jenom tři. Dobrý. Tři hlasy jsem slyšel. Sláva Bohu. Takže nemějme žádný kategorie lidí. Jestli je něco, v čem Bůh nedělá kompromisy, tak je v tomhle, aby jsme zjevovali jeho lásku tady na zemi. Víte, já přemýšlím nad jedním příběhem, který se k tomuhle vztahuje. A tím, že my někdy rozdělujeme lidi a děláme různé kategorie, tak někdy můžeme udělat obrovskou chybu. A možná znáte ten příběh. Malý chlapec, který žil v New Yorku, v Bronxu. Jeho rodiče pili, žili, brali drogy, žili špatným způsobem. A najednou to jejich malé dítě se stalo pro ně přítěží. A udělali něco, co kdybychom měli zařadit ty lidi do nějaké kategorie, tak bychom zařadili do ty horší, ale prostě nechali to svoje dítě na ulici. Nechali ho na pospas, malý chlapec. Šla kolem rodina, myslím, že to byl ten muž, křesťanská rodina, věřící lidé, a oni potkali na ulici tohle malého chlapce. Jmenoval se Bill. A možná, když ty na ulici potkáš špinavý malý dítě, tak si řekneš, a on zrovna žebral, tak si řekneš, někdo ho tady posadil, aby ho zneužil, aby vybíral peníze a pak mu je vezme, nebo si řekneš, tohle špinavý dítě, prostě nějaký nemocný, ani se ho radši nebudu dotýkat, dostanu nějakou infekci. A můžeme přemýšlet různým způsobem. Ale díky Bohu, tenhle člověk přemýšlel jinak. Vzal toho malého chlapce k sobě domů a vychoval ho jako své vlastní dítě. A dnes Bill Wilson dělá přesně to, co přijal do svého života. Někdo ho přijal za svýho. Někdo, i když nebyl hoden té lásky, ho přijal a dal mu Boží lásku. On nebyl dítětem těch rodičů, ale ti rodiče ho přijali jako vlastní. Dneska máme domovy asi 20 tisíc dětí, které nemají své rodiče. Tenhle Bill Wilson je dneska pastorem největší církve, která se stará o děti. Zasahují asi 25 tisíc dětí v New Yorku, v Bronxu. A víte, co dělá? Dělá jedinou věc, jenom vrací to, co sám přijal. Dává těm dětem Boží lásku, kterou on přijal. Byl tady někdo, kdo se rozhodl a
odvážil se milovat. Přes všechny předsudky, přes všechny ale. Byl tady někdo, kdo si nezařadil to dítě do nějaké kategorie, ale rozhodl se, že mu dá Boží lásku. A to je přesně, k čemu jsme povolani ty a já. Kdyby ho označil, zařadil do nějaké kategorie, nechal ho na té ulici. Dneska to nádherné Boží dílo, které tady je, skrze byla vrstná, skrze celou službu, která je dneska po celém světě, by tady nemuselo být. A tisíce dětí by skončilo stejně jako on. Bůh povolává tebe a mě, aby jsme udělali rozdíl. A jediná moc ve vesmíru, která má moc něco změnit, je Boží láska. A je to láska, která je k těm lidem, kteří jsou možná nepřátelé, které možná zařazujeme do kategorie těch, které prostě nemusíme, nebo bychom se vyhli, nebo bychom s nima nepřátelili vyloženě. To je něco, k čemu nás Bůh povolává. A já nás chci vyzvat všechny, jak jsme tady. Možná máš někoho, koho máš v takové kategorii. Možná nemáš vyloženě nepřátelé, ale možná máš jenom lidi, které prostě víš, že musíš strpět a pokud by na tobě bylo, tak radši s něma nemluvíš, radši se jim vyhýbáš. Možná ti ublížili. Ježíš říká, miluje. A dokonce říká, jak to máme dělat. Začni se modlit za toho člověka. Začni mu žehnat. Začni mluvit o něm dobře. A začni konat dobro tomu člověku. Udělej něco konkrétního, něco praktického. Kup mu dárek. Pozvi ho někam. Možná je to pro tebe nepřijatelná představa, ale chci ti říct, v té chvíli, kdy to uděláš, budeš jako Ježíš. Jako Boží syn, který miluje všechny lidi. Který miluje každého člověka. Víte, a jediná moc v celém vesmíru může změnit tvrdé srdce člověka. A to je Boží láska. A každé srdce, ať je sebe tvrdší, dříve nebo později, roztaje před Boží láskou. A to je něco, co Bůh chce přinést na tuhle zemi. Proto Ježíš říká tohle šokující prohlášení. Miluj každého člověka. Protože Bůh chce, aby každý člověk na téhle zemi poznal jeho lásku. A já tě chci vyzvat, ať jsi tady, nebo ať sedíš doma při internetu, já tě chci vyzvat k té nejdůležitější věci. Smíř se s Bohem. A možná sedíš a říkáš si, ale já proti Bohu nic nemám. Já nejsem jeho nepřítel. Řeknu ti jednu věc. Já jsem jednou hodně přemýšlel, ne sám, ale ze skupinou lidí jsme takhle přemýšleli na kurzech Alfa, které děláme. Tak jsme přemýšleli, že někdo se zeptal, co je ten největší hřích očích Boha? V očích člověka to můžou být různé věci, že jo? To může být, můžeme říct, masový vrah, nebo někdo, kdo prostě matka, která zabije své dítě. Můžeme říkat různé věci v lidských očích, ale ta otázka zněla jinak. Co je největší hřích v Božích očích? A já jsem nejdřív neměl odpověď, ale když jsme společně o tom začali diskutovat, tak jsme si uvědomili, že největší hřích v Božích očích je, když odmítneme jeho lásku. A možná vám to nejde dohromady, ale já vám to trošku přiblížím. Představ si, že někoho miluješ z celého srdce. Jsi ochotný pro něho udělat cokoliv. A víte, co udělal Bůh? On dal svého jediného syna, který zemřel za tebe a za mě. A možná by si celý život šetřil, možná by si celý život pracoval pro to, aby si pro toho člověka něco udělal. Přijdeš za ním a dáváš mu ten dar. Úsilí celého tvého života. Stálo tě to jmění, stálo tě to všechno, stálo tě to zdraví a ty říkáš, já tě miluji. Přijmi prosím můj dar. A ten člověk reaguje, nechci. Tehdy bys prožil tu největší bolest ve svém životě. A to je přesně, co se děje. Když Bůh nám přichází a říká, já jsem ti dal ten největší dar. Nemám už větší důkaz toho, že tě miluju. Dal jsem svého jediného syna za tebe. Přijmi prosím moji lásku. Přijmi jeho oběť na kříži. Přijmi věčný život. Přijmi moje požehnání. Pokud jakýkoliv člověk odmítne Boží lásku a řekne, ne,
to je v Božích očích ten největší hřích. A možná si myslíš, že můžeš mít neutrální postoj vůči Bohu, ale není neutralita. Buď se rozhodneš přijmout Boží lásku, anebo ji odmítneš. A já tě chci požádat dnes celého srdce. Prosím, neodmítej Boží lásku. Přijmi Boží lásku do svého života. Možná nerozumíš ničemu, možná znáš křesťany, kteří tě odradili od toho, abys následoval Boha. Možná znáš lidi, kteří jsou pokrytci a říkají, že jsou věřící. A možná si říkáš, já takový nechci být. Prosím, zapomeň na to. Ale já ti chci požádat dnes. Podívej se na to jinýma očima. Přijmi, prosím, Boží lásku do svého života. Jestli jsi ochotný udělat tenhle krok, prosím, skloň svou hlavu a pojď se modlit a řekni, drahý Bože, já ti děkuju za tvoji lásku. Já jsem nevěděl, že mě takhle miluješ. Já jsem nevěděl, že jsi poslal svého syna, aby zemřel za mě. Bože, já přijímám tvoji lásku. Já přijímám tvoje odpuštění. Já přijímám tvoji vládu a tvoje panství. A já ti dávám svůj život. Bože, dej mi poznat tu lásku a Bože, pomoz mi, abych podle ní mohl žít. Amen. Jestli jsi tady a poprvé jsi zmodlil takovou modlitbu, dej nám prosím o tom vědět. Buď můžeš přijít osobně za mnou, já budu tam po zhromáždění stát. A nebo nám napiš, jestli jsi zmodlil doma. A já chci, abychom se modlili teď společně, aby jsme požádali Boha, aby nás znovu naplnil Duchem Svatým. Aby nás znovu naplnil jeho lásku, aby nám pomohl k tomu, aby to, o čem jsme dneska slyšeli, protože věřím, že to je Boží poselství z nebe pro nás, aby to nezůstalo jenom jako myšlenka, nějaká myšlenka v naší hlavě. Že to je, proto Ježíš nepřišel, aby nám dal nějakou pěknou myšlenku, že by to bylo krásné na tomhle světě, kdybychom se milovali, dokonce kdybychom milovali své nepřátele. Ne, proto Ježíš nepřišel. Ježíš přišel proto, aby změnil tvoje a moje srdce, aby změnil naše jednání. Pojďme se modlit, aby Bůh nám v tom pomohl, aby jsme skutečně žili tak, že budeme milovat všechny lidi kolem sebe, dokonce i naše nepřátel. Nebeský Otče, pojďme se postavit a pojďme se modlit. Nebeský Otče, my přicházíme k tobě a my tě prosíme, naplň nás znovu svým duchem. My ti děkujeme, že jsi nás miloval tou láskou, pane, ještě když jsme byli hříšníci, když jsme byli tví nepřátelé, ty jsi nám zjevil svoji lásku a ty jsi nás miloval. My ti děkujeme, pane, za tvoji lásku, která není závislá na tom, jak jsme, pane. My ti děkujeme, že ty jsi nás neodsoudil, pane. Pomoz nám, aby my jsme neodsuzovali nikoho, aby jsme si nedávali lidi do žádných škatulek a nerozdělovali je, pane. O, pane, pomoz nám, aby jsme byli jiní než ti ostatní. Pomoz nám, aby jsme přinesli změnu do tohohle světa, kde ty říkáš, že i ti špatní lidé, pane, v našich očích, že dokážou se milovat mezi sebou a navzájem, pane. Pokud to děláme mezi sebou, není žádný rozdíl, pane. Nauč nás milovat i zlé lidi, pane. Pomoz nám, dej nám sílu, pane. O, pomoz nám, aby jsme nedělali kompromisy s tvojí láskou, pane. Aby jsme ji dokázali přijímat do svého života, ale aby jsme ji dokázali dávat tak, jako ty jsi dal nám, pane. O, pomoz nám zdělovat tvoji lásku, pane, do každé situace. Pomoz nám, aby jsme byli tvým obrazem na téhle zemi. Obrazem Boha, který miluje každého člověka, pane. Dej nám sílu milovat i naše nepřátele. Modlíme se a prosíme tě o to ve jménu Ježíše Krista. Amen. Sláva Bohu. Jestli jsi tady nový, rád bych se s tebou seznámil, než budeš odcházet, můžete využít kavárnu, knihkupectví, ale než budete odcházet, já budu tam u dveří a rád bych se s tebou seznámil. A jestli jste byli požehnáni skrze to, co jste slyšeli, můžete nám napsat přes e-mail nebo na chat, pokud jste s námi online. A chci jenom říct, že příští týden tady budeme mít evangelistu Joe Ferreiru z Argentiny. Zhromáždění bude večer v sobotu. 18 hodin můžete přivést své známé příbuzné. On má pomazání k modlitbě za nemocné, za uzdravení nemocných. Přivete i lidi, kteří jsou nemocní, můžete je pozvat. Pozvánky máme tam vzadu na stolečku, můžete si jim vzít, kolik potřebujete. A pak bude sloužit i v neděli dopoledne v 10 hodin tady. Takže využijeme tuhle příležitost, přiveďme svoje známé, svoje příbuzné a lidi.
lidi, kteří jsou kolem nás a přiveďme naše nepřátele, pokud nemáš sílu jim říct o Boží lásce, joyful, joyful,